Vety, ktoré nechcete počuť na záchode, keď sa náhle vypne svetlo. Tohle je pánsky záchod. Ahoj. Ja te vidím. Čo by sa nikdy nemalo povedať nahlas? Dáme ticho poštu! Heidrichu Schürrle! Sem tajný agent! Milé deti, Ježíšek neexistuje! Posledné vety pred vyhodením z práce. Tak je to hotový. Klátil jsem ti ženu, šéfe. Jsem tajný agent. Všechno bude celá těžka, může jít na přistání. Pane primáře, já jsem myslel, že je to pitva.